Takže čau lidi, vítejte u pátého dílu ze hry Portál jedničky. A jo, jdeme si dělat takhle schody. A já se to rovnou asi udělám na miniaturu, to bude takhle nejlepší. Hop, hop. Hop, hop. Tak, tohle je moje věrná kostka. Jo, takže tady máme tohle. Netrafím ty debila. Počuji, počuji, počuji. Jasný, já se potřebuji dostat sem dolů. To mi je jasný, ale jak? Počkej. Když půjdu takhle. Já jsem demon. A? Dobře, já jsem se to měl možná uložit. Dobře. Já už chápu, já už to pochopil. Kdy? Uložit. Auto. Přepsat. Dobře. To bysme měli. Ačkej, tohle je hovaděna. A jasný. Kam jak já to tady vymyslím, ty vole. Takhle. Ne. More. Nemůžu. Ne. Kamo. Jo! Dobrý. Já, teď jsme provedli co? No. Jo, ono to nejde dolů. Dobrá. Něco jsem si... A máme tohle a jdeme dolů. Se podívat dolů. OK, co máme tady? Dík. Mě nenapadlo, že to můžu. Ne! Ne! Jo, takhle! Jo! Rozumím. A už chápu. Nebylo to tady, nevím. Vím, vole. Vím. Hejte mi sem tu kostku, ale jak vyskočím nahoru, to nevím. Už jsem to pak byl, já už to chápu. Ha! Jo.
Jo, jasný, rozumím. To mě trefí, že? No. Tohle bude víc zapeklitý, než jsem si myslel. No nic. Já potřebuji zpátky nahoru. Potřebuji tam. Já. Dobrá. Já už to totiž pochopil. Já být chytrej. No, někdy si myslel, že jsem blbej, ale... Dobrý, máme to. Yes, sir. Yes, sir. Tak jsem dement. Parkour. Niu. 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 I made it. Takhle? Nebo je vod? Okej. Udělej všechno pro to, abys přežil. Achievement. Máme to, máme to. Tak, co tady máme dál? To máme 18. Yes. Co to tady máme? Že tady je za studení to. Že to nahraje pak. Mě jenom actually zajímá, co tu je. A, tady nic na ně. OK. To mě jenom zajímalo. Aha. Kde byla? Dobrý. Žiju. Tak to nevím, jestli trefím. Trefil. Aha, já to nevím kudy. Tudy? Já. Rozumím. Bum. To se dělo pro měna. Jo, tohle mě právě zajímalo. Čau, dík. Ale jenom to je taková otázka, kterou mám. Pocku já vezmu nějakou kýbku. O nic. Pak tam jdeme neohroženě. O nic, uložíme to. Uložíme to a... Kam já nevím. No? Já znovu jsem to tam ptávla pro tu kýbku. Ani neříkej, kámo. Ne. Nejsem. Nejsem nikde. What the fucka? Kámo, tak
No, tohle bude voříšek, protože tohle fakt nevím. No nic, asi tohle to necháme na příští díl. A jo, díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadál a zatím bye bye.